Tak dobré intro, my jsme zase prohodili strany, takže já tady zase na DJ-u tohle, yes. Já tady dneska lítám zprava doleva. No jdeme na další zápas, zápas číslo 3, polovinu máme za sebou a ty dva zápasy, které byly a možná trochu víc směrodatný z hlediska toho, jak se bude dál vyvíjet boje o playoffs. Teď vstupujeme do zápasu, který budou možná malinko větší divočina. Jo, je to tak a dneska, že už jsme trochu lámali ty předpoklady v tom úvodním duelu, kde nás teda překvapili Unity, kteří nám to dál zamotali, dál to zkomplikovali a teďka je to nás, jak mě, aby udělali ten důležitý krok pro ně, aby se přiblížili k loknutí těch playoff. Samozřejmě se těch scénářů je tam hodně, ale tohle je ta výhra proti Savers, kterou bys měl brát, která by tě měla posunout na tu sedmou výhru a dát tě do dost příjemné pozice, že jo, protože Sigma tam má třeba dobrý vzájemný proti Esubě, kdyby se tam nějak, když se Esubu by se vlastně pak nemohla setkat, takže Esuba tam může doufat samozřejmě v prohru teďka Sigmy a že i Sigma se připojí, třeba zamotá do těch všemožných tiebreakerů, ale to se nám ještě celý rozvine, nicméně předpoklady jsou jasný, Sigma rostla celý split, zatímco Europe Savers sice rostly, ale pak tam přišlo prohození té kompletní sestavy a Savers hrajou na novo, myslím si, že tahle pětice hraje velice obstojně, ale pořád neočekáme, že to bude stačit na Sigmu, která už do toho dostala. Yeah, yeah. Pravděpodobně asi ne. Europe Savers přeci jenom prošli takovou trochu nedobrovolnou jako obměnou a to se na tom týmu bezesporu podepsalo. I když jsme byli všichni jako příjemně překvapeni tím, že kluci vlastně do toho dali srdce a bojujou do poslední chvíle, to je milé, to je všechno skvělý. Ale jak jsi správně říkal, tady hraješ proti týmu, který, když nastoupil, tak možná nevypadal moc přesvědčivě, ale s každým týdnem se na Sigmu dívá o kousek líp a celý ten jejich herní projev dává větší a větší smysl, takže za mě je tady favorit naprosto jasný. Jo, je to tak, vletíme rovnou do draftu. Sigma by si moc ráda zahrála Smoldra, ale KX Smoldra jsou na red side, takže Smoldra radši dají ven. Sena nám prochází, Europe Savers, ale sáno po Varusovi a tu chvíli si myslím, že Sigma ráda tam najde místečko na tu senu do botlany zase scaling, stakování a máš hodně možností, co k té seně napárovat. Snadně by to byl ten Nautilus, to je prostě jistotka, to vždycky funguje dobře v té aktuální metě. I Gragas jde pryč od Fallena, to se mě líbí. Skoro každý tým proti Sigmě volí Gragase jako ten respect ban. I ta Niko třeba jde ven od Bendy a sena, překvapení, nikoho je loknutá pro Sigmu, ale Volibear, no to už je zajímavější. Jakoby, když vidíš na to play Nudera, víš, že proti tomu někdo navolí Volibear, jak nejsiš tak v šoku, až přijde Volibear v podstatě na blind pick v rámci první rotace, ať je to jako umí zaskočit, no minimálně mě to umí zaskočit, já nevím ani proč tady jako v první řadě teda Volibear přišel chyba, a co budou jako vařit s ním, ale je pravda, že dostal buffy a dostal docela velký buffy. Za mě až zbytečně velký, podobně jako to bylo s Renskem, jakože jsou championi, který když dostanou takovýhle buffy, jak nejsou úplně třeba těžcí, tak to v solo queue jako dělá potom velkou neplechu. Uvidíme, jak to bude v kompetu. Jo, hlavně potenciálně flexpack na tři role, že jo? Protože víme, že se na, jako, můžeš spárovat s čímkoliv. Tak klidně Volibear na botline, představit si to asi umím. Nemyslím si, že to bylo nic extra, protože Volibear nemá ten garantovaný engage a to CC no maximálně s flashem, takže tohle spíš asi do jungle pro Fallena, jako ten champion, se kterým Fallen dokáže diktovat hru. I velkom bys to mohl sebrat, Volibear je taky champ, který se dá hrát na oni způsobů, že jo, to my máme rádi tady tyhle kulinářské záležitosti, AP Volibear, nějaký jako víc damage-evy, nebo víc do tanka za Volibeara, tam ty možnosti rozhodně máš. No nějaký loknutej, což nám teda, i kdyby tam byla nějaká malá šance, že by Volibear byl se samou na botline, tak ta už tam není. Nauťák by měl být na moto se Senou a já si myslím, že to bude Fallenův pick, že je to něco, co Fallen se takhle říká, ale s tím já povedu tu hru, když nedostanu svýho Gragase, tak s Volibearem budem dajovat, budu otevírat ty situace a povedu svůj tým kopředu. Lee Sin nám teda hru od hry tady se objevuje častěji a častěji, to já vidím rád, protože aspoň vytváří zajímavý situace na mapě. To je jeden z těch championů, který se nám vlastně vždycky trochu osmělí v té enemy jungle při těch invadech, jako jsme už dneska jednou viděli. Vayneban. Dobrá, budeme mířit všechny bany teďka na botlane, přeci jenom je tam Varus, na druhé straně Sena. Nevíme, jestli to bude Starving Sena, nebo jestli to bude Last Detující Sena, já osobně bych asi raději viděl klasickou Last Detující Senu, protože ta je teďka populárnější. I za cenu toho, že obětuješ nějaký staky. Počkej, tam je Nautihnus, já jsem slepej. Jo, to je proti Volkomovi, že jo. Volkomova Vayna na topu, velká mňamka. Kouká. To zase teda nechce hrát. Ale vlastně pořád to může být Starving Sena, Last Detující Nautilus. Jo, to furt platí. Celkově, že jo, buď právě
hraješ tu Starving Senu, máš víc duší, míní tému, ale tvůj support je hodně tanky a je jako plnohodnotný. A tím, co uděláš tu farmící Senu, no tak tvůj support tak moc tanky není. Já sám ani nevím, já jsem chvilku byl na té straně spíš te farmící Seny, ale teďka, když vidím nějaký ty tanky nautiáky s tou Senou, ještě se na nefarmí a farmí ten nauták, tak si možná víc líbí ta Starving, ale fakt? Obojí se na tom střídá. Jo, asi trochu jo, myslím si, že pořád dalo za to jako mít to hodně tanky nautila, těžko říct. Mně se to taky líbí víc, akorát teďka je populárnější prostě ta lázdetovací, tak já to nerad jako takhle tlačím, ale já to mám radši. Už jenom kvůli tomu, že mám pocit, že to víc odpouští chyby, víš? Že jako něco ztrácíš na tom botu, ale vlastně to třeba tolik nevadí a tak dále. Nicméně, jaká bude odpověď teda na hry, kterou loknul Esko pro svýho midlanera? Bude to Yasuo? Asi těžko. Azir bude na midlane, takže teď přijde Loki na Gnara. A tím pádem teoreticky ten Yasuo, tady může být i counterpick na to, kdyby Wildcom chtěl hodně vařit. Pokud je to Volibear teda, který míří do jungle, což bych čekal asi, že bude ten pick. A z první dobrý, co mě tak napadá, tak podle mě ani do Lee Sina to nemusí být úplně špatný. Já si právě to jsem chtěl zmínit, že historicky, co si pamatuju, jsme měli Volibeara a Lee Sina v jungle, takže Volibear byl právě super do Lee Sina, protože Volibear je jedna z těch postav, co je schopná Lee Sina víc než dobře přeprát. A myslím si, že Lee Sin by jako nikdy neměl vyhrávat 1v1 proti Volibearovi. Lee Sin sice častokrát nebezpečně v téhle game dokáže fightit, ale v porovnání s Volibearem a s tím, co nabízí jeho kit a hlavně když trefí Ečko, zvládne se shieldnout, další fight, healuje se dvojitým Včkem, to prostě je hrozně moc a tomu ani takový Lee Sin nemůže konkurovat. Lulu ještě to takhle doplní, protože je pravda, že Sigma má dost robustní kompozici a bude tam jako hodně high AP cílů, Varus teda půjde on hit. Bude velkým keríčkem a welcome. Tak tomu neprošla vejnání Gwen, ale rýsoval se nám ten Twisted Fate, to by určitě udělá radost jako vášnivému hráči. Kartička na to play, tak se užij, no. Nevím, proč to mluvíš, včera jsem si ho zahrál. To ti gratuluju teda. Je to boží. A co tady, mám si 80% winrate. A jo, a tady je to ready? Já bych řekl, že je to úplně jedno, do čeho to hraješ. Právě proto mě překvapilo, že to přišlo jako na last pick, ty můžeš prostě blindnout a je ti to fuk. Hrál jsem do Quinn, to bylo nepříjemný docela, to musím říct. Nejenom, že ona doromuje tvoji prezenci na mapě, ale zároveň i 1v1 je prostě silnější a countruje tě vlastně. Ale jinak je to úplně jedno. Prostě stojíš na top lane, máš 6000 movement speed a perma pushuješ, co víc chceš. Máš asi moc zlatáčku, že jo? No. Se prostě sype jenom, to tam padá z nebe a make it rain. Potáčíš třešničky na každýho miniona. Přesně tak. Čím víc krytu, tím víc třešniček a 80% kryt a jedeš. Poslední item si můžeš vybrat, co chceš, to je úplně jedno. Boots of Swiftness, 2% movement speed zru, Nimbus Cloak, Celerity. Všechno do movement speedu. Já hraju ještě static, abych nemusel se moc zdržovat. Na té lince mě nějaký kraken úplně jako to vůbec neřeším. Damage itemy. Damage máš dost, nepotřebuješ, jenom pushuješ. Perfektní. No a předpokládám, že něco takového bude rád Velkom zase. To zadí do stylu té Sigmy. Najít pro Velkom nějaký keryško. A mi se hlavně líbí, že Velkom ukazuje, že Velkom nevybrneš tuhle chvilku. Ty jsi uhlídal tu Vaynu nebo Gwen. Ignára. Stejně tam pak přijde Twisted Fate, jo. I ten Gnar byl takhle určitý takeaway. Na tom Velkom taky umí velice dobře. Kdyby se teda blindoval něco, co trpí na to Gnara, nějakého tanka, že jo, klasicky, ale pořád tam zbývá to TF-ko, takže to planera OSE jen tak neuhlídáš. Fallen teda skončil tam Volibearovi jungle, to se mně hodně líbí, protože Fallen takhle může dost učovat, co se děje v té hře, a myslím si, že Fallen jako má dobrý oko na to, jak hrát ten fight, kdy tam nalítnout in, a to bude přesně jeho role. A zároveň Sigma, jo, máš tanka, hlavně to je taky super, že ty máš tanka v jungli, na midu máš taky Ahri, která poškozí nějak úplně málo, zvlášť pokud se teda napídí, no půjde nějaký víc damage heavy build, ale zase to dotáhneš tím Twisted Fate. Můžeš díky tomu, že Sigma má hodně utility v jungli, na midu a vlastně i na té botlane, tak to dává prostor Velkomovi, aby on hrál to rizí, to surový keríčko, ale ta kompozice dohromady je pořád dost fajn a dává takhle smysl, takže to se mi líbí, jak se to Sigma poskládala. A je to i něco, i když se je tam ten scaling, je tam hodně late gameu, tak pořád ta proaktivita, kterou nabízí tenhle draft, je tam je hromada a uvidíme, jak se s tím EUS popasují, kteří tentokrát teda sadili nějaký scaling s tím Odit Varusem, ale i v té early game máš Lee Sina, je ta 2-2 by mohla být možná docela fajn. Právě se ke mně dostala zajímavá novinka. Možná pro tebe už není novinka, ale věděl jsi, že nejenom Perks, ale i Kaiser dostal bench? Jo. To mě Kaiser, úplně minulo. To už je nějaký ten pátek, no. Ty bláho.
Dobře to tam lítá v tomhle. To docela dobrý, no. A že zrovna Trimby nahradí Kaisera, to jsem nečekal teda. Jo, tak asi to je, že to asi nejprve se toho lidi zalekli, ale myslím si, že to pořád se pochopitelný. Ty řekneš, ne, že by to Kaiser jako, že kazil Heretics, ale spíš to, co přinese Trimby. Asi bude víc, tak to Heretics bude váží. Víc, já jsem ale vůbec... to, že Perks vyletěl, když ještě den skrimoval před tím. A to se ke mně dostalo. A Jankos ale... napsal na Twitter, XD jenom. Tak to, to už jako rozvířilo docela. To už se ke mně dostalo, ale diskuzi, ta, jako druhá novinka, ta druhá novinka ohledně support změny, ta se ke mně teda nedostala vůbec. Takže se omlouvám, že ale jsem možná v tomhle trochu zpomalený film, minu, ale tohle jsem úplně minul. Já věřím, že nikdo určitě na streamu to ještě nevěděl a díky tobě. Teď se nemusí cítit tak blbě. Jo, jasně. A řekne si, jo, i Peťa to nevěděl. Takhle poznáš kámoši, že se tě snaží uklidnit, když prostě seš trapnej. Co jsem chtěl říct je, že proč o tom mluvím, za prvé, protože mě to teda zarazilo teďka, ale za druhé, a to bych řekl, že je asi zásadnější, tak s náma můžete sledovat LEC o víkendu, protože to vypadá, že zrovna tady s Tomem budeme komentovat spolu s tím, co Flash na midlane a First Blood půjde pro Sigmu. Dobrá jednohubka, jednoduchý gang, tři kempy a na mid. Pokud si můžeme z něčeho pamatovat o Volibera, když se hrál, tak on velice rád zase vynechává kempy, hraje ten heavy gangující playstyle. A Flo nám to tady ukazuje, je to z botsidy po třech kempech. Tohle prostě proti Willoberovi musíš respektovat, ale když ten pick tak dlouho nepotkal, tak pomeneš na to, že tohle není úplně typický full clearující jungler. A druhá věc je, že Amarezo měl flashovat na respekt. Jakmile ten Volibear už byl v range, že natáhne kvěčko a flashne a dá ti auto, tak chvilku předtím prostě flashnout musíš a musíš s tím počítat, když už nečetl ten gang, ten flash má přijít. Zvláště když víš, že na to navazuje další crowd control, nemůžeš si říct, OK, pak si dám štít, to zvládnu přežít. Víš, že dostaneš čar, má hnedka zemneš. Tam nemáš jako counterplay, tohle a Marezo moc teda, pane vyměl. Výhra je aspoň taková, že neflashnul už potom, jako když byl víceméně mrtvej, protože to by bylo ještě horší, kdyby věděl, že pak dostane ty gangy znova. Na ten moment Fallen nemá moc velký gang pressure v podstatě nikam. Jakmile nemáš flash na tom Volibearovi, tak toho zas tak moc neděláš. On, ano, Volibear sem tam vynechá gang, a jde, teda vynechá camp a jde early gang, ale jenom za předpokladu, že ten flash má. Jakmile ho nemá, tak se mu to dělá dost blbě a potom to spíš hraje na tu ultimátku. Nebo jsme ho jednu dobu vydávali s Predátorem, ale ten teďka není moc dobrý, že jo? Jo, tam nějaký X-flash, kdybys tam ještě protáčel, ale to ty nemá. Bláho, ale to už bys hodně vařil. Ale jako je tam Waterwalking Celerity, což podle mě jsou teďka Celerity pořád dobrá Waterwalking, hodně nerfnutá runa. To zkouší na Robka teda přes ten slow, nakonec tohle to nevíde. OK, jo, tady Polen doufal, že Robko je příliš daleko na talence, ale pořád ten speed. To pomůže. Robko je z toho ven. Zimba nechtěl nedostat svůj flash do té kotvy a spokojený s tím, že nejspíš dopomůžeš své botlence teda zapušovat. Pořád Fallen takhle plní a bude pokračovat v tom clearu. Topside jungle se dočistil a teďka půjde zase znovu. Má na první nákup rovnou ty Aneon botičky, což samozřejmě pomůže Volibearovi už. Díky tomu, že dokud nemá flash, tak nemá ten přímý gap closer a dokud nemá level 6. Takže s těma botičkama to prostě naběhne, že jo, zase máš moc speed skvěčka, hezky se to doplňuje, no a taky ti to samozřejmě zkratí cooldown na tom flashi, já to věřím, že Fallen to tam bude protáčet jedna báseň, jakmile bude mít Fallen ready flash, tak já očekávám znovu nějaký velice podobný gank. Je to tak, je to hlavně kvůli tomu cooldownu na flash, ale taky kvůli cooldownu na dvojitý Včko, ten champion sám o sobě přes basic a taky. Je docela silný, když takne pasivku, ale nejsilnější má tu rotaci těch spellů a ty CDR botky nejenom teda, že mu pomáhají perma flashovat na svoje cíle a vlastně klidně tradenout flash za flash a pak se tam vrátit, když máš ten flash dřív, když on CDR botky nemá, ale jako myslím soupeř, ale zároveň i ten clear, když potom zabíjí žábu a ty kempy a tady tohleto, tak zvládáš prostě používat rychleji ty spely, tu rotaci, na kterou jsi závislý. Pěkný stone fall, on tady prohání ještě Evra. On by měl jenom odskočit na Robka. Nakonec se rozhodl flashovat, protože asi neměl cooldown na safeguard. Robko mu čeká za tou zdí, ale Evra jenom dostává charm. To by mě zajímalo, kolik mu chybělo teďka teda. Já myslím, že už ten safeguard bude mít up. Právě, jo, většinou, že ho málo kdy tak krátký cooldown, že ho používal předtím, tak by si člověk řekl, že předtím ho to dostane do té bezpečné pozice. Jo. Když ten safeguard byl někde vyhozený, takže taky mě řekl jako, že Ever to teda nezvládá, že se s toho nedostává ven, ale dobrý větrestání, oba týmy rotovali ve čtyřech k těm grabům, objektiv, o které je pořád velice vysoký zájem, minimálně tuhle hru jsme nešel do toho standardního nebo do toho
tradeu bez akce, drag za graby. Robko je hodně daleko, je na něm Zimba, Benda ještě v zádech, tady nemá Robko jak ven. Dobrý charm, Benda ani neultí, rozhodl se, že to nebudou fightit dál, že jenom vezme tady nějaký goldy, Jesko by si měl ale dávat pozor v zádech, je totiž Ever, který na něj našel Sonic Wave, pokračuje dál, přichází heal, hnedka půlnutí zpátky, ale Ever ale přecítil, protože tady už je Benda, ten si přijde pro jeden kill a dokonce pokračuje dál, nevím, jestli bude mít cooldown na charm, kdyby jo, tak by ještě potřeboval manu a to už opravdu nemá. Tohle teda jungler Europe Saviors odevzdává poměrně zdarma a my dostáváme pauzu. Jo, tohle bylo extrémně hladový a greedy, ty. Tobě umře support a vidíš teda šance na to chytit SK, ale pořád neměl na to poškození jednoduše SK dorazit. SK teda jako musel použít heal a měl dost životů, se kterýma pak ještě mohl pracovat. Celou dobu ho pokrýval Zimba na Nautilovi a víš, že tam ta hry před chvilkou byla, takže Benda nejprv skvěle jde do botu. Zabijeneme support a říká si, super, hezký row, mám kill, mám se taky do Dark Seedu a teďka už se jako vrací do midlane a najednou, co Benda nevidí, podívá se na botlane a vidí, že tam znovu fightí, ale on má ještě speditráž, on má úplně připravený, jak se řekne, a tak já si dám to druhý kolečko, já půjdu z toho hry na 4-0 a na 6 takový Dark Seed v 7. minutě, velice příjemný start a Benda to tady pěkně roztáčí. My ho minule měli na rozhovoru, tak byl hodně sebekritický k sobě, tak myslím si, že tady tuhle hru nemohlo začít lépe. Jako pauza je evidentně na straně Sigmy, takže nevím, jak dlouho bychom museli čekat, aby hra musela být jako forcenutě startnutá bez něj, ale to je zatím třeba tak jako jediná naděje, kterou vidím u Europe Saviors, že by ještě tu early game zvládli otočit, kdyby hráli 1v2 bot, protože teďka odevzdat ty dva killy na botlane, a smůla pro ně. Kamer vzdat ty dva kily na botlane už bylo docela zásadní. Ta early game už je víceméně spečetěná v moment, kdy máš 4-0 hry. A proti tomu máš něco jako je Azir, což nedokáže tu hry strestat. Tak už víš, že mapa je ovládnutá. Takže, co můžou Europe Saviors teďka dělat, je scaling, potom hledat ty picky po jednom s kickem a s Chain of Corruption, ale budou se muset smířit s tím, že early objektivy a early pressure půjde pro jejich soupeře, protože v 7. minutě je ten rozdíl až moc velký. Jo, je to tak. A když Europe Saviors hodně teda jako nebo ty skulinky, co nabízí Sigmy, tak Sigma se jich chytá, ale dobře pro Sigmu, protože často Sigma tu early game není schopná moc se projevit. Mají pomalejší, a když je to podpoření v scalingem, tak máš Volibera, máš Ahry, to je team, kde chceš něco forcenout. A Sigmě se to daří hodně, hezky se na to kouká, když tam máš pořád ty pojistky v tom split pushi, v těch team fightech. A naopak Europe Saviors teďka ztrácí dost rychle tu půdu pod nohama. A to ještě ani to TF se nám pořádně nemohlo zapojit. Že jo, Saitra hrá aspoň Rangetko, takže to TF nemůžeme trestat, to je relativně OK, ale pořád na té side to pak budou potíže. Jakmile Gnar má miniformu, tak to taky příjemný nebude. A když budeš mít tu Megu, tak horko těžko velkoma s Fleetem, s Ghostem. Těma Swifty schytíš, takže to nebude jen tak. Fallon, už má šestku, vůlne Drakea. A na to Europe Saviors nemůžou nic říct. Tady jako US nemá jak odpovídat. Sigma si jednoduše získá ten objektiv na graby, si myslím, že je to 2-1 pro Sigmu. Europe Saviors jednoho grabíka stihli, než tam naběhla Sigma. Ale celkově dominace na objektivy, obří výhoda na midlane a tam hezky přikývnutí, takže je to tak, Sigma 2-1 na grabíky. No a Benda brzo jako bude mít celý svůj první item a v tu chvíli nehraješ. To je teda v miniformě, ale bejt, protože má tady svýho junglera. No ale Welcome má svůj flash, takže je otázka, jestli ho vůbec bude popovat, anebo jestli půjde obehrát oba dva. Přeci jenom hledá ty basic a taky teď si musí dávat pozor na ten kick, ale rozhodl se nabejtit vráž blízko k sobě. Protože ví, že mezi tím Fallen může hledat dive na botlane, měl by ale vypnout tu věž, pokud chtějí přežít, zatím to tankuje. Jeden z hráčů padá, Esko získává tenhle kill, Robko porvěží a Marisu ještě... Okej, tohle bylo hodně divný. Tohle bylo hodně divný, teda teď úplně nevím, co si o tom myslet, ale jedno je jistý. Chrono Break my tady nemáme, takže asi neproběhne. Každopádně Sigma získává kill. Mě jenom zajímá, co to bylo s tou Azir ultimátkou a poprosím produkci, ať nám to pustí ještě jednou. Já jsem tam viděl Emperor's Divide, jak nepohnula ani od Senťák se Zimbou, přestože ho odhazoval pryč. Já jsem to viděl. Já to vidím teďka poprvé, protože jsem se dal Fallena, jak je low na životy. Já musel vylutit ven, nemohl bohužel pod věž. Ale replay, možná dostaneme později v průběhu hry, ale jo, asi, já jsem to minul, říkám, já jsem zrovna sledoval tu druhou část toho fightu, nebo Fallena, který tam málem padl. Nakonec to Sigma vydivila a zvládli to.
to je dobrý play, snowballíš, posouváš to dál a hry má malignance a 10 staků na Dark Seal, ne? Tak jako tohle musí být Magi. Doufám, že Bendovi se tam rýsuje ta knížečka, že si tohle nebude Magi, tak budu prostě nejvíc zklamaný komentátor, co, nejvíc zklamaný, co jenom komentátor může být. Tak je, Jabr zkouší Fallena, ale Fallen hnedka flashoval pryč, teď si musí dávat pozor na ten Sonic Wave. Říká za Welcomem, dobrý sidestep a Ever to asi přecítil znova. Ještě najde no, ten kick, místo toho se snaží to Fallen Force Note. Další skvělý sidestep a double buff, který půjde pro top lane TF. Existuje něco otravnějšího než TF, který má svoje Swifties, Fleet Footwork a ještě teďka double buff. Jo, nemůžeš to. Prostě nějak vytrestat. Tady to dostaneme s tou Azir ultimátkou. OK, mě by to docela zajímalo. Kluci nedávali žádnou pauzu. A prej nakonec chronobreak máme, kdybychom ho chtěli, jo. Ale my nechcem. Tady všechno v pořádku a teď sleduji Zimbu a Amariza. Tohle mi připadalo velmi divné teda. Tam podle mě byla Dridge Line vykástěná, takže to bylo odhozený, ale během toho asi se stalo zpátky na tu Azir zeď. Asi během toho, nevím. Se podle mě stalo kotvou na tu Azirovu zeď. Tohle Zima podle mě kástí teďka Qčko, těsně předtím. Auto, kotva, jo. On se stál na toho Azir vojáka v letu. Takže on se přitáhl na tu zeď, když ta zeď byla tvořená. Takže jsi šprajc na tom místě, ale ti vojáci proletěli kolem něj. To je poněkud zvláštní, ne? To je hodně zajímavé. Když jsi přiletený jako na vojáka a ten voják jde dál. Tak bys měl možná za tím vojákem, já nevím. No, a tak ty jdeš za vojákem, nebo ti ten voják odhodí, že tak ty jdeš na ten spot, kde se to. No, jenom asi se zhodneme se na tom, že tohle nebyla úplně zdravá animace. Jo, jako bylo to zvláštní, já to docela chápu s tomhle skotu. Asi mě to takhle jako, dává mi to smysl. Okay, Luntýr tady dostává čárm, ještě se to snaží odehrát dál se Vremarobem. Tady se objevuje Sajra, ten dokonce flashuje dopředu, nenacházíme Gagnar formu, místo toho dostává další crowd control a burst down. A ten Wildgrove by mohl pomoct, ale nakonec Simba, který flashuje dopředu tentokrát. Žádná Emperor's Divide ani neproběhla a Marizo se tady objevuje další charm, trefenej Benda, hraje jeden za druhým, je tam ten Magi, jak si spřál. Ten bonusový movement speed k tomu a zároveň hlad po těch stacích. Už je tady krmí, ten build, který má na hry, je takovej teďka nejtradičnější, je velmi cost efficient, umožňuje velmi efektivně roamovat. Být pohyblivý na mapě, já ho třeba strašně rád kombinuju s itemem, který skoro nikdo jiný nestaví, ale viděl jsem ho jednou postavit Faker, a to je Kosmík. Abys měl ještě víc CDR v ten moment, máš 100 CDR a nesmyslný movement speed a nedáš se prostě polapit s tím Magiem. Dá se tam hrát Lich Bane, dá se hrát Zonia, dá se hrát klidně i defenzivní nákup tady, kdyby chtěl hrát opatrně, můžeš koupit další nějaký Banshee a tak dále. Benda je tady nejbohatším hráčem mapy, takže on může vařit. Jo, velice lovatý čavo. Benda v té léře, ještě to hezky uvidíme na tom Goldgrafu. A i s těmi killy, že jo, ho utíkáš nad Velkovem, který si, že jo, který mu tam cinkají penízky navíc z minionu. A tahle situace na botnej byla asi poslední šance, kterou EOS dostali, aby se vůbec mohli natknout tu hru a začít se přibřovat k něčemu jako nějaký úžasný comeback. Ale zatím EOS dostávají perfektní hru od Sigmy, minus toho jednoho grabíka. Ale Sigma má úplně všechno a má hlavně všechno, co potřebuje, aby zvítězil tady v téhle hře a splnili si tu povinnou výhru proti US, dostali se na 7 výher a posunuli se do dost příjemné pozice, co se týká těch playoffs. Příček Sigma teda získává toho Drakea, dobrá, proaktivní hra, Fallen rozgankoval, Benda se nafídil a jak třeba ty hry, které US měli v té nové sestavě, tak ta stava zvládla se třeba držet a zvládla tu hru protahovat a zas tak moc toho nepouštět a tak pomaličku vykrvácet. Tak tohle je ta hra, kdy ti toho prostě nevíde víc, kdy se to celý rozpadne a teďka už nemáš moc co. Momentálně EUS jsou na hraní, tahle hra by měla být hotová a my budeme jenom sledovat, jak rychle to dokáže Sigma uzavřít. Teďka je Sigma v trochu odlišné pozici, že Sigma scaluje do fightu a teďka Sigma bude ničit ten Nexus něco po 20. minutě. Roku umírá na midline, ani flash mu nepomůže, tohle je různá brnkačka, tohle Benda je my boy! Tohle bude buď Lich Bane nebo Kosmík, už tam má ten movement speed. Kosmík zní dobře, abych řekl, že Kosmík je docela, že na něho lidi zase zapomněli trochu, že a všechny ty ostatní itemy jsou trochu víc popředí. Jako on jak Lich Bane, tak Kosmík jsou hrozně dobrý do melee championů, že jo, ale tady máš poměrně dost rangeáků a dokonce i Gnar, když má jako mini Gnar formu a rangeák. Takže ono to tady není zas takový terno, ale
za mě Ahri stejně nemá jako lepší itemy, zatímco Walcom začíná nahánět, Benda zatím zkouší hrát i na V2, kdyby si měl dávat ale pozor, ať nestratí ty staky, dostává kicknu to, ještě přemýšlí, jak to zahrát, posílá ty spely, dobrý sidestep, Evral zvládá přežít, dneska se mu úplně nedaří a ten movement speed, který teďka má Ahri, tak tady to byla ukázka toho, jak blbě se je dohání. Jo, já si myslím, že Bendu asi viděl, ale možná tam byl akorát okraj foku, tak házel Ever to kvéčko dolů, nicméně velkomi byl Sajetru, ten si se přežil, ale bereš solo veš a najednou Twisted Fate, 1-0-1, ale vedou 2000 goldů, má pláty, má peníze, teďka z této pověže a samozřejmě jeho pasivka. To toho dobře napomáhá, vidíte, kdykoliv ty jako farmí ty minu, jak tam cinkne. Plus 6, plus 2, dobře to tam otáčí velkom. A všechno dobrý, Benda si může oddechnout, nestratil tuhle stakáčky. A bude to teda bonus search, rovnou druhý tam, to tak vypadá. Takže naplno prostě jdeme bursty. Teda lichbána pro Bendu. Jo, lichbane vlastně, to je taky z alternátorů. Jo, ale alternátor se nestaví z toho Wispu. Nebo jak se to jmenuje, ten movement speed. Jo. Teda, promiň, já jsem se do toho zamotal. Horizon Focus je item, který už nefunguje na crowd control. Mm-hmm. Já myslím, že myslíš to, ale ty jsi říkal alternátor, pochopitelně. Jo. Boboje se staví, nebo Kosmík se nestaví z alternátoru Lichbane, ano. Lichbane odpovídá tady na ty kombinace. Promiň, já jsem úplně mimo teďka. Jako. Tak, pohodě. Já jsem ještě přemýšlel nad tím, že z alternátoru se stavil Horizon Focus, který byl dobrý na hry dřív, ale teď jak změnili to, jak funguje, tak už není dobrý. No, zatímco Sigma jenom tady rožne, velkom se podívá, kde se kdo nachází. A jenom si rozví, že tady někdo mohl překovat na midlane. Tu tier 2 za chvilku dorazí. Tady Sigma Pro nemá kam spěchat, že velkom teďka nemá soupeře na topu, zatlačí vlnu. Tátra je na botu, ten by se mohl připojit rychleji, třeba s Megou, s teleportem. Sigma to respektuje a nebude zbytečně tady někoho nahánět po mapě, nebo dajovat, když máš k tomu Volibera, což je stále nepřípustavu na dajování, jediná postava, která může vypnout věž, že jo. Posíláme Rip Umwecker, no. Takže Umwecker takhle žije nadále v našich srdcích a momentálně kytu Volibera. Hele, tady jsou kluci ze Sigmy tak strašně fed, tak strašně napřed, že si úplně v klidu můžou dovolit hrát v podstatě bez rizika 1-3-1. S TFkem, který tam hnedka naportí, s Ahri, která má 500 movement speed a 3 skoky přes zeď. Jo, zabije 3 lidi, když na ně přijdou 3 lidi na sideline. Přesně, takže tady úplně v klídku můžou klidně dál držet tu sideline, zatímco s velkým rangem, s tanky, Zimbou a Fallenem můžou dál hrozit těma divama na mid, u toho pressurovat ty dvojky, který nikdo nezastaví, jak Welcome, který má navíc ještě combat build, v podstatě postavený díky tomu Krakenu a ne nějakému wave clear itemu, tak je hrozně silný i na 1v1, takže úplná pohodička, chillujeme. To utlačí do báze prostě už jenom. Jo, přesně, za chvilku soul point. Proto se Sigma zase jako takovou hezkou formalitku dojde v téhle hře. A pak už se můžeme pomalu přesunout k baronu, když jsi takhle napřed, tak klidně. Může být nějaký extrémně brzký baron. Ten ti pak ulehčí push na ty tier 2 věže. A s tím, jak dobře můžeš dát tu 1-3-1, jak zmiňuješ skrz to TF-ko a hry, tak najednou o to... Kolik vytřískáš toho baron powerplay, tady se nám klidně může stát, že na prvního barona budeš ugunčovat druhu, že? Což není úplně typicky. Už vzhledem k tomu, jak momentálně baron funguje, je to až ten druhý baroš, tak kterým bereš ten Nexus. Ale Sigma na tom tak dobře. Tohle vypadá jako pěkná rychlovka na midu. Tier 2 věž, teda padne a ještě hezký odchyt na Luntýra. OK, Welcome dostal kick, ale jenom flashne zpátky. Esquire Killing Spree Luntýr. Dobrým sidestepem, díky tomu aspoň zůstane naživu. Přesto Ever cokoliv hledá, tak hnedka dostane vytrestáno. Teď se mu aspoň povedlo spálit nějaký samodr spely, konkrétně Fallen flashoval, Welcome flashoval i s Ghostem. To je docela fajn. Na druhou stranu Sigma nejenom, že získala ten kill na něm, ještě navíc sebere tier 2 na midlane, tier 2 na botlane, připraví push na další wave, k tomu navíc získávají draka, podbrání top lane a ten deficit se jenom prohlubuje. Tady může to vypadat tak, že Europe Savers nachází situace, které vypadají sympaticky. To je sice strašně hezký, ale vůbec nic z nich nezískávají. Jo, je to tak, zatím EUS vůbec nepořídili tady tuhle hru, všechno to vychází z Tide League, kde se nám jak Sigma skvěle otevřela ten deep gang na medu od Fallena, to je dejme tomu to, že ještě ten gang, to je pochopitelná chyba, to, že Amarizo neflashoval, tak to už bylo horší, ale
Pořád to bylo ještě manageable, ale ten největší průšvih nastal jakmile. A hry to jenom jako vymlátila z té botline. Tam prostě Benda udělal dvě kolečka, najednou má 4 killy, najednou se tam pořizuje Mečhaj, má Dark Seal na 10. Lichman je teda dokončená, je tam Rodka. Já bych tam poslal ten Clobert, tohle je statement hra. No to bude Clobert, to je jasný. Jo. Benda bude řešit ten problém, jestli ho vůbec jako s ním nedostavit. Hele, tady, teď Sigma má jednu práci, začít toho barona, prostě ho vymazat a když přijde soupeř, tak ho zabít. Tady jako není absolutně žádný prostor na kompromis. Vedeš o více jak 3000 goldů, dokonce Welcome tady nahání někoho, to je zbytečný tohleto. Vedeš o více jak 3000 goldů na medu, téměř 3000 goldů na Marksmanovi, 2000 goldů na supportovi, 2000 goldů na topu a jediný rozdíl, který není moc znatelný, je tvůj tajný agent Volibear 007. Takže jako ten nepotřebuje žádný extra prachy. Sigma teď nemá žádný důvod se bát, nemá žádný důvod na něco čekat, sebrat tuhle waveu, a nebo tvrdě engagenou, tak jak to hledá teďka Fallen. Jo, US rozhodně nemůžou bojovat toto midlane právě, protože právě Sigma takhle si pěkne ten fight, Zeba dopředu, půjde Fallen. A netka se berou jeden pick, to je Marksman minus, takže teďka už je jasný, že nemůžou ani fightit. Benda pro jistotu tam dropl ten Spirit Rush. Teď vzhledem k tomu, že má ještě 300 taky na ten Spirit Rush, tak dokonce přemýšlí, že by tady někoho chasenul. Zkouší rušit nějaký recoily. Já myslím, že on to může hrát klidně, eventuálně bez toho, ale sleduji, 3-4 hráči se tam grupují jenom proto, aby našli tu hry. Jo. Jak moc zoufalí jsou v rámci zabíjení té hry. Se tam snažíš ochránit Bendu, já jsem se sám divil, že Ever vůbec spíš se odhalil, protože jsem se bál, že naopak tu chvíli Ever ukáže, kde se nachází, jak Benda po něm půjde, ale Benda věděl, že jeho tým má Barona, takže nemusí tam vymýšlet žádný blbinky, pořád má svůj Magi, mohl by třeba o něj přijít, zvlášť, že k tomu už pak spadal Spirit Rush, který má hned karedy, že ho vidíme, jak kratičky cooldown. A opravdu čistoučká hra zatím od Sigmy, US se ničemu nedostali. Jedna zatím to vypadá jako z nejrychlejších her, těch jarních Masters. Dost zpomalili teďka. Nejjednoznačnějších. Jako, kolku jsme čekali toho Barona, kdyby byli brutální, tak ve 20. na spawn berou Barona a finishujou midem. Ale samozřejmě tam je riziko toho, že se něco zvrtne a ty tu hru zbytečně natáhneš. Hrajou bezpečně, ale... A velmi i svižně ve výsledku, ale nehrajou na rekord, podle mě. Jo, a to je dobře. Myslím, že tam bude držet někde Entropik, pravděpodobně. Právě, jo. Sigma teďka nedrží nějaký rekordy, tak co je jenom co nejjistěji. Teďka tu sedmou výhru. Jako můžou dát perfect game. Jo. Možná hrajou takhle kvůli tomu, aby dali perfect game. Nevím, jestli někdo jiný dal perfektní hru. Protože tady je tam jeden grab, nevím, jestli grabanově počítáme do perfect game. To je dobrá otázka. Ever zkusí nakopat SK. Hnedka tomu neprojde. Unstoppable SK. Sleduje jenom tu ultimátku na Luntýra, mezi tím zlatá karta, dobrý poke, které flash od Bendy, který sice neměl lůčko, má za 5, ale jenom sleduje, jak zbytek jeho týmu to chaseuje, tady už portí. Ale zlatý karetník. Hnedka další charm. Saetra padne jako další dominating, bude SK. Tady je Vejvara midlane, Vejvara top lane, Robko a Amarizu, jediní, kteří můžou bránit, navíc nemají cooldowny, nemají flash, nemají účka. 4 kol od Bendy, který asi se chce vrátit s manou, aby mohl dál zabíjet, raději dává ten teleport, ale tohle je prostě jenom konečná. Tady není, co by se mohlo pokazit, Benda ještě sbírá poslední staky na Magi, asi je chtěl 25, ale vzhledem k tomu, že mají Barona, tak i ti minioni sami by to domlátili. GG's well played, Sigma. Nevím, jestli zandala clean game, to nám bude muset říct produkce, ale minimálně tomu byly velmi blízko. Mm-hmm. Jo, jestli počítám toho graba, že jo, to je otázka. Je jak definujeme white grab. Clean je game, roztoč. 24. sezony, no, tak to si ještě chvilku počkáme, to jsem trochu utekl. Jo, tak jak chcem, víceméně jsme void grabs, pochopil jsem, že bychom void grabs měli počítat, ale my to nepočítáme, protože chceme aspoň jednu clean game. Jo, tak já bych jim to nechal, Sigma. Byla perfektní. Jeden plát na botu. Jeden plát a jeden void grab. Kluci, to nebyla vůbec čistá hra od vás. Tak teď jako US můžou vzít ten jeden plát, že jo, to jednoho graba a se svěšenou hlavou jako odejít, že jo. A někam si to uložit. Krásná cena za 7 místo. Na skřínku. Si to tam dá diplom za void graba, za plate. A bohužel, Europe Savers, dopadlo to ještě drsněji, než podle očekávání. A tohle jedna z těch her, kdy US se to trochu rozpadlo víc. Nechytli se fair game a tak to někdy bývá, když až proti dobrému týmu, tak ten tě pak už k ničemu nepustí a to přesně OSE udělali. Byla to střela, krásná hra od Sigmy. Gratulace chlapci k vzrůstajícím výkonům, který dál a dál rostou. My si dáme analýzu a poslední zápas dnešního večera. Jo?